Nejsilnější a nejdojemnější příběhy jsou vždycky ty se šťastným koncem. I když život podobné happy endy nenabízí tak často, my v Tísňové lince jsme vždycky zvyklí hledat i ty pozitivní stránky. Třeba, že viník byl dopaden, zločinec potrestán, anebo že je stále spousta těch, kteří za ty naše šťastné konce jsou ochotni bojovat. A i o tom bude dnešní Tísňová linka. Dnes uvidíte pátrání po dobrodinci, ze kterého se vyklubal úkladný vrah. Nepochopitelnou nehodu autobusu. A poděkování za lidskost operátorce z naší reportáže. Jako bychom se v poslední době vraceli do středověku. Vydělat si peníze prací je, zdá se, příliš zdlouhavé a namáhavé. A tak zatímco poctivý člověk nosí domů z obyčejné práce pár tisícovek, různí lapkové mezi tím navštěvují naše domovy, auta, kapsy a berou doslova všechno, co jim přijde pod ruku. Krade se ve dne v noci, dokonce i ve chvíli, kdy jsme doma. A tak prý jako v dobách minulých i dnes je užitečné pořídit si psa hlídače. Platí ale ještě jedna věc. Nikde nevykřikovat, co všechno mám doma a kolik peněz schovávám ve slamníku. Tihle zloději jsou totiž schopní pro peníze i zabíjet. 90letý František žil v malé obci ve středních Čechách. Šetřil na cestování, ale s přibývajícími penězi přibývala i léta a tak, když měl naspořeno, cestovat už se neodvážil. Rozhodl se klidně dožít v bezpečí svého domova. Žil osaměle, převážně se zdržoval v místě svého bydliště, kontakt udržoval pouze se svými sousedy. Občasně ho navštěvoval jeho syn. Na svůj věk byl poměrně vitální, byl soběstačný, sám si jezdil nakupovat. Závěr Františkova života však patří těm nejdramatičtějším. Proto se osud tohoto muže ocitá na stole středočeské kriminalistky Moniky Sedláčkové. Ta je jednou z mála žen, které se zabývají vyšetřováním vražd. Hned úvodní pátrání přinese zajímavou stopu. Poprvé se policie s panem Františkem setkává v okamžiku, kdy jí zdrcený důchodce oznamuje, že mu nějaký zloděj ukradl veškeré úspory. Vlezl do domu přes okno vedoucí do zahrady. Zjistil, že pan František spí v ložnici domu. Tohoto využil a z prostoru kuchyně, kde měl pan František odložené sako, mu odcizil finanční částku ve výši 400 000. I když žil František velmi skromně, tak to vysoká odcizená částka nikoho z vesnice nepřekvapila. V podstatě tam kolovalo, že je finančně zajištěn, že je bývalý veterán z druhé světové války a že pobírá nějaký válečný důchod, dost vysoký, a že ty peníze nikde vlastně neutrácí a že má víceméně, když to řeknu lidově, doma pod slavníkem. Pár dní na to se František policistům svěřuje znovu. V předsíni svého domu se střetl s neznámým mužem, který, když ho uviděl, utekl. Uplynul další týden. Obyvatelka obce Popovice oznámila na policii, že má strach o svého souseda, který nevycházel ze svého domu. Tentokrát už si policie s Františkem nepopovídala. Se nacházel v prostoru kuchyně, ležící na podlaze se zjevnými ranami v oblasti krku a hlavy. Kolem něho bylo spoustu krve. 13. října roku 2011 soudní lékař Zdeněk Šňupárek konstatuje, že Františka někdo brutálně zavraždil. S největší pravděpodobností sekerou, která ovšem na místě nebyla, stejně jako ani jiná možná zbraň. Tady je vidět, že krev, která vytéká z té spodní rány, jednoznačně teče na levou polovinu krku a do zátilku. Jednoznačně tam došlo k nějakému zápasu, kdy ten poškozený se tam proti tomu pachateli nějakým způsobem snažili bránit. Zpočátku to byly určitě bolestivé poranění, v té další fázi potom pravděpodobně se dostal do bezvědomí. Poranění té lebky bylo už na první pohled rozsáhlé a zasahovalo i do mozku. Poranění na krku bylo taktéž velice hluboké. Pravděpodobnost, že by František mohl vražedný útok přežít, byla nulová.
Jsme obcházeli sousedy, samozřejmě jedná se o menší obec, takže už to všichni věděli, co se stalo, viděli tam policejní vozidla, zapáskovaný prostor, na návsi už byli lidé, takže prostě šlo se dům od domu a vytěžovali se lidi za účelem toho zjištění, jak vlastně žil poškozený, kdo ho navštěvoval a tak dále. Protože po vrahovi nezůstaly vůbec žádné stopy a ani nikdo ze sousedů nic podezřelého neviděl, kriminalisté stanovují hned 3 verze. Prvotní verze byla, která se týkala prověřování vztahů v rodině s příbuznýma. Další verze samozřejmě se vztahovala k lidem z okolí, neboť byla zjištěna ta informace o tom, že měl být majetný pán. A třetí verze, která se stanovila na základě zjištění právě našich kolegů z kriminální policie Prahy Východ, že tento muž se občas stýkal s bezdomovci, když chodil nakupovat do Brandýsa nad Labem. Podařilo se zjistit i jednoho konkrétního člověka, který taky chtěl u něj půjčit peníze a on řekl, že ať si najde práci. Dobrá znalost místních policistů však přivedla vyšetřovatelku k jinému muži, nezaměstnanému Vladimíru Boušovi. I ten sice patřil mezi skupinku bezdomovců, ale v posledních dnech si velmi nápadně polepšil. Najednou prostě si kupoval nové oblečení, on i jeho přítelkyně si kupovala nové oblečení, jezdili taxíkem. A takže tohle to byl pro nás vlastně i impuls, kdy jsme se zaměřili teda víc na Boušu. I když na první dojem mohl Bouša v souvislosti s Františkem trochu mást. S poškozeným přišel do styku, a to před obchodním domem v Brandýse. Bezdomovci ho chtěli už oloupit vlastně tam, ale on jako Bouša se ho zastal, tomu pánovi vlastně řekl, ať si ty peníze schová, že ho chtějí ty bezdomovci okrást. Myslím, že vlastně už v té době on počítal s tím, že toho pána bude chtít okrást on sám. Martin Bouša byl v minulosti 2krát soudně trestán, jednou za majetkovou trestnou činnost a v jednom případě za zanedbání povinné výživy. Prošel v podstatě na Zadržení Bouši bylo trefou do černého. Vyšetřovatelce Sedláčkové se přiznává nejen ke krádeži 400 000 korun, ale byl to opět on, koho František načapal ve své předsíni a kdo starého muže nakonec zavraždil. Tu cestu již dobře znal, zvolil stejnou cestu přes sousední zahrady. Pozemek jsem se dostal tamhle přes tu řídku, jak jsou ty cihly nahoře tam poházený nějak. Co následoval poté? No, potom jsem v podstatě chvíli jsem byl tam u té zídky, protože jsem prostě vůbec váhal, jestli vůbec jsem mám, už to řeknu blbě, vlízt nebo nevlízt, tak jsem prostě nějakou dobu tam stál u té zídky. No, potom jsem se odhodlal. Dveře zadního vchodu však byly zavřené. A tak vyndal ze dveří skleněnou výplň, následně vleze dovnitř. Kdo ví, jestli si Bouša dokázal představit, jaké to bude stát tváří v tvář své oběti. Reagoval tím nejhorším způsobem, že bere sekeru do ruky. Sekera se nacházela v dobně pana Františka a několikrát pana Františka udeřil do hlavy. V době, když bezvládné tělo leželo na podlaze v kuchyni, Martin Bouša ukradl částku ve výši 35 000. To byla částka, kvůli které vraždil. Ponožky, které si na prohledávání bytu Bouša nasadil, pak vyhazuje do nedalekého rybníka, do kterého prý odhodil i vražednou zbraň. Oboje našla policie při propátrávání okolí ještě v den nálezu Františkova těla. Rybník jako úkryt vražedného nástroje se totiž přímo nabízel. Požádali jsme potápěče, aby nám rybník prohledali a na šedebce se zakládali na pravdě, sekera, vražedná zbraň se zde skutečně nacházela. I když se ale Bouša k vražednému útoku přiznal, pravděpodobně po poradě s obhájcem svoji výpověď naprosto změnil.
Do mě bylo ticho, nevěděl jsem, jestli tu je poškozený. Potom došlo k tomu, že teda já jsem, a v tom se bude lišit zcela teda zásadě ta moje výpověď. Došlo k tomu, že jsem vzal za ty dveře, za tu kliku a ty dveře jsem otevřel. A pan poškozený tady prostě už ležel. Tady jsem stál a vůbec jsem netušil a nevěděl, co mám tu chvíli udělat. Bouša začíná konstruovat naprosto nesmyslný příběh o své bundě, kterou tady prý zapomněl při jedné ze svých minulých návštěv a která se z nějakého důvodu dostala pod tělo mrtvého Františka. S tou bundou jste dělal co? Já jsem si zase uvědomil, že v podstatě jsem tady byl, budou tady všude moje otisky a i když jsem tu krát, tak přesto jsem neudělal to, co jsem tu viděl. Ta bunda byla někde nějak tady v těch místech. Ta sekera byla jakoby pohozená nějakým způsobem přes tu bundu. Takže já jsem vytáhnul tu bundu, samozřejmě mi překážela ta sekera. Tu sekeru jsem vzal do ruky. To, co předváděl, nebo jak to předváděl, nebo tu snahu, kterou tam měl, tak neodpovídala absolutně tomu ději, který se tam odehrával. Obdobně měnil svoji výpověď Martin Bouša i při vyšetření prováděném znalci z oboru zdravotnictví, odvětví psychiatrie a klinické psychologie, kteří konstatovali, že jeho výpověď je záměrná a motivem je snaha se vyhnout trestně právním následkům. Takže výpověď, kterou jste provedl prvotně, celá popíráte. Mimo tedy odcizení věcí z domu. To popírám. Mám nějaký důvod. Kromě prvotního přiznání Bouši, nálezu Boušova DNA na Františkových věcech či naprosto nedůvěryhodného Boušova chování mají kriminalisté také výpověď jeho přítelkyně. Osudné noci se jí totiž s vraždou Františka svěřil. Navíc bunda, kterou tak složitě tahal z tratoliště krve, byla bez jediné skvrnky. Podle mě Bouša byl zrádce, byl to srabík, který prostě si dovolil i na 90letého člověka, bylo mu to úplně jedno. Kdybych soudil já Boušu, tak bych mu dal trest doživotí. Proti argumentům a důkazům zkušených kriminalistů neměl Bouša žádnou šanci. Po původních 17 letech od krajského soudu na něj čekal ještě přísnější trest. Vrchní soud v Praze Martinu Boušovi změnil rozsudek a uložil mu trest odnětí svobody v trvání 20 let. Míra provinění Boušovy přítelkyně se dosud prověřuje. Před pár týdny jsme vám vyprávěli příběh se šťastným koncem. Příběh jedné malé, zoufalé holky, přesvědčené, že už nemá cenu dál žít. Naštěstí osud téhle slečny s pořezanýma rukama se na tísňové lince policie protnul s osudem jedné mámy, Vladislavy Noškové. Policie, prosím. Dobrý den. Dobrý den, co pak se děje? Mám takový, jsem se podezala žíle. Cože? Jsem se podezala žíle. A kde to je? Kde bydlíte? Kde jste? Halo? Já nechci být doma. Nechceš být doma? Já se tam nezvládám. Neplakej, za chvilku tam bude někdo od nás a hned ti pomůže. Ona mi říkala, že nechce být doma u maminky, ale potom se dál rozhovořila a vlastně veškerá příčina je asi u nevlastního otce, s kterým má problémy a s kterým se doma neshodnou. Právě, že mi máma strašně vynadá. Maminka ti možná trošku vynadá, protože o tebe má strach určitě, víš? Ona mi volala, já jsem jí to čísla. Típla. Jsem s ní nechtěla mluvit. Víš, že tě maminka má určitě moc ráda. Už jede záchranka. Záchranka už jede. A vidíš jí? Jo. Jo. Tak já počkám, až budou úplně u tebe, aby ti bylo dobře, jo? A až to dobře dopadne, budu na tebe myslet, ano? Jako matka
jsem ten příběh prožívala trochu samozřejmě jinak a jedná se mi s ní líp, než kdybych neměla ty děti, že v rozhovoru se mohla použít spoustu zkušeností z rodiny. Ta máma je zároveň operátorka tísňové linky 158 středočeské policie. A dnes jí Tomáš Dvořák s manželkou, což jsou diváci naší tísňové linky, přišli sem na Zbraslav přímo do budovy policie za to, že malé Věrce pomohla poděkovat a předat dárek. Dobrý den. Dobrý den. Pořádku. Manžele Dvořákovi Vladislava Nošková v reportáži tísňové linky zaujala svým lidským přístupem natolik, že se rozhodli ocenit víkendovým pobytem v Peci pod Sněžkou pro celou rodinu. Jak víte, že nahoře jezdím nejradši. Kytička je nádherná, ale tohle už je na mě moc. Dalo by se říct, že nás to malinko i dojalo, zejména to finále. No a tak jsme si řekli, prostě tak, jak jsme tam, říkáme, ale zajímalo by nás celkem jachtu policistickou, jestli vůbec někdo ocení. No a manželka říkala, proč by to dělal někdo jiný, tak to uděláme my. Je to nádherný pocit, ale pořád vás to nutí přemýšlet, že si to zaslouží spoustu vašich kolegů, kteří takto jednají a kteří dokážou tu práci zvládat bravurně, perfektně a že vlastně se i trošku stydím za to, že zrovna já jsem byla takto manželi Dvořákovými vybrána a oceněna, i když samozřejmě na to těší, na tom srdíčku to hřeje, protože někdo tu vaší práci dokáže ocenit. 150 metrů. Stejnou vzdálenost ujel autobus plný rakouských turistů poté, co si doslova skalpoval střechu o železniční nadjezd nedaleko obce Rybník na Českokrumlovsku. Při tak rozsáhlé nehodě se podle záchranářů postupuje skoro jako ve válce. Nejdříve se třídí ranění, ale i při tom takzvaném třídění dokáže lidský život zachránit jednoduchý úkon. Stále ho spousta lidí nezná a přitom nikdy nevíme, kdy ho budeme potřebovat. Stačí zraněnému zaklonit hlavu, aby mohl dýchat. Střepy, krev, naříkající lidé. Nikdo ze zaměstnanců rakouské firmy, kteří se loni 14. října vraceli z podnikového celodenního výletu, netušil, jak hrozným zážitkem jejich výlet skončí. Ze 44 lidí v autobuse bylo 630 zraněno, z toho 10 těžce. Program byl naplánovaný tak, že začínali v Českých Budějovicích pivovaru, potom pokračovali na Lipenskou přehradu, kde povečeřili a pak pokračovali na hraniční přechod Dolní Dvořiště. Když projížděli obcí Rybník nedaleko hraničního přechodu, řidič přehlédl dopravní značení, vjel pod most, jehož výška je nižší než konstrukce autobusu. Tím mostem projel, čímž amputoval nebo odtrhl střechu autobusu. Událost se stala na tomto podjezdu, kdy autobus pod tím podjezdem projel a dojel až na toto místo, zhruba nějakých 150 metrů vzdáleném. Můžeme spekulovat o tom, proč si řidič včas neuvědomil, že ten most, který podjíždí, je nízký a nepodjede ho. Zdali to bylo způsobeno tím, že panovala v autobuse dobrá nálada, nebo z optického klamu, protože bylo šero. Čas 19 hodin 17 minut 59 vteřin. Dispečinku zdravotnické záchranné služby v Českých Budějovicích v tu chvíli začíná maraton. My jsme na místě měli velice rychle i lékaře, který mohl korigovat ten zásah, protože shodou okolností byl nakupovat nedaleko a reagoval na tu výzvu tím, že opustil rodinu v obchodním domě a vyrazil okamžitě na místo události, takže tam byl skutečně v řádech minut. 19 hodin 29 minut 21 vteřina. Na místo přijíždí hlídka policie z obvodního oddělení v Kaplicích. Ty jsou vzdáleny jen 12 kilometrů. V zápětí přijíždějí profesionální hasiči z Kaplic a Kaplická záchranná služba. Profesionální hasič Karel Malák se svou posádkou z Českého Krumlova dojíždějí o chvíli později. Po příjezdu jsme se domluvili s velitelem, co tam tomu velel do té doby, a přebral jsem velení. Pak vlastně jsme se soustředili na to ošetřování těch
lehčej zraněných, protože už tam byly záchranky, takže ty se soustředily na ty těžce zraněný. Při tomto zásahu byla, myslím, bezvadně použita metoda třídění raněných. Každá osoba byla označena visačkou a na té visačce bylo jednak vyznačeno její zranění a hlavně identifikační číslo, protože my jména těch zraněných osob neznáme. Provádí se jenom základní život zachraňující úkony, jako je záklon hlavy, stavění krvácení, po případě uložení do nějaké polohy. Vedoucí zájezdu poskytuje hasičům seznam cestujících. Ze 44 cestujících je 32 Rakušanů mluvících německy. Měli jsme na dispečinku pracovnici, která dlouhá léta dělala v Německu, takže umí perfektně německy, takže jsme kontaktovali záchrannou službu Freistadt, poprosili jsme o spolupráci, která proběhla a je třeba zdůraznit, že ještě navíc k této mimořádné události se řešil samozřejmě běžný provoz, což je volání z celých jižních Čech na linky 155, nemocní lidé s infarktama, iktama, další dopravní nehoda. To je, na co si vzpomínám ten večer. Zdravotníci z Rakouska jsou na místě za 30 minut a rakouský Červený kříž do hodiny přistavuje vyhřátý autobus. Lehce zranění jsme přesunuli do náhradního autobusu, bylo o ně postaráno a nepobíhali nám po místě, nekomplikovali zásah těch záchranářů. On s nima komunikoval, Červený kříž v tom autobusu, vlastně jim dával takovou psychologickou pomoc, jo? Takže to bylo určitě bezvadné. Samozřejmě jsme splnili i to, o co se snažíme vlastně v mezistátních smlouvách, že ten zásah plynule pokračoval vlastně na území obou států, aniž bychom měli nějaké zbytečné úřední bariéry v tom, který pacient kam pojede. Při zásahu, který trval 6 hodin s teplotou pod bodem mrazu, velmi pomohl ještě jeden profesionál. Speciální vůz určený pouze pro spolupráci při mimořádných událostech typu hromadného neštěstí. V tomto případě jsme naštěstí nemuseli využít veškerý jaksi potenciál toho vozidla, protože obsahuje i stany, nosítka a podobně, ale rozhodně jsme jak českým, tak rakouským záchranářům z těch zásob mohli doplňovat plynule materiál, aniž by se nám stalo, že vlastně nemáme čím obvázat, čím zaléčit, co podat. Profesionalita všech zúčastněných byla obdivuhodná. Koordinace ze strany hasičů byla oceněna 2. místem za zásah roku v anketě Hasič roku 2011. Velitel hasičů Karel Malák byl v témže roce oceněn jako velitel roku. Ta spolupráce, ty složky IZS mezi policií, zdravotní záchrannou službou a námi, tak u toho zásahu fungovala úplně bezvadně. O příčině nehody zatím soud nerozhodl. Byl vyloučen alkohol v krvi řidiče. Jisté také je, že viadukt byl značený velmi dobře a úsek byl přehledný. Nepozornost. Musíme si uvědomit, že v našich životech i přes všechny ty technické vymoženosti a dokonalost současného bytí prostě hraje roli náhoda. A hraje jí pořád a vždycky jí hrát bude. Náhoda opravdu roli hrála. Možná i v tom, že nikdo z účastníků této havárie nepřišel o život, protože se střecha autobusu odtrhla celá v kuse. Kdyby se to začalo nějak kroutit a tohle, tak by ty zranění byly daleko horší. No. Takže vlastně v tom neštěstí bylo možná i dost štěstí. No. Co mám udělat, když vidím, že se přede mnou vyboural autobus, když jsem jako první u té nehody? Tak pokud to bude blízko a mám možnost to ověřit a podívat se přímo na místo, jak to vypadá, tak stojí za to ztratit několik vteřin a skutečně ověřit, jak je ta nehoda závažná, abych věděl, co mám hlásit dispečinku. Pokud to ale bude daleko ode mě, tak bych nestrácel čas a zavolal bych i hned na linku 112, případně na 155, když budu předpokládat, že je tam postižení zdraví. Hodí se do příjezdu těch záchranných složek shromáždit ty lidi na jedno místo a někoho u nich nechat jako dozor pro případ zhoršení jejich stavu. No a pokud by ten dojezd trval delší dobu a bylo by potřeba pomoct i těžce zraněným, tak i o to bychom se měli pokusit. Zejména v souvislosti se zastavením třeba velkého krvácení, protože to může rozhodnout o přežití nebo nepřežití pacienta ještě před příjezdem těch jednotek profesionálů. Dá se říct, že v autobuse místo nějaké méně nebezpečné?
Relativně bezpečné se dá hodnotit místo někde ve středu autobusu a u uličky. Ale samozřejmě to je případ od případu a záleží na typu nehody a určitě je důležité využívat bezpečnostních prvků, které jsou v nových autobusech, to znamená poutat se. Za týden uvidíte příběhy těch nejbezbranějších mezi námi. I když šťastné konce jsou 100% součástí příběhů z Červené knihovny, věřím, že v reálném světě je máte stejně oblíbené jako já. Uvidíme se zase za týden ve čtvrtek večer.